lidé většinou zapomínají o dobrovolném vstupu do kterého vstupu, co je to komentální vstupu, co je to vstupu, co je to vstupu, příprava probíhala dlouho dopředu, kdy jsme plánovali, jaké uděláme soutěže pro děti, kdo bude obstarávat jakou věc, občerstvení a podobné věci. A potom k samotné té akci, tak setkali jsme se tady na hasičce už brzo ráno, začali jsme připravovat, malovali jsme na silnici čtvercek, do kterých děti můžou malovat křídama, rozmisťovali jsme různě ty jednotlivá stanoviště, grill, ozvučení, muziku a podobně. No a potom začala ta samotná akce, kdy pomalu začali přicházet lidi. Začali přicházet docela pomalu, takže jsme se nejdřív báli, že ta účast nebude nějak zvlášť dobrá, ale potom se ten den rozjel a lidi začali chodit čím dál víc, bylo čím dál víc dětí. A myslím, že tady dohromady bylo nějakých 150-160 zapsaných dětí, kteří byli na těch atrakcích, takže myslím, že akce celkově povedená. A děti se vypadaly docela nadšeně, takže si myslím, že to mohlo být docela příjemné odpoledne. Tak jak jsem říkal, akce byla velmi povedená. Už z minulých let jsme spolupracovali se spolkem Orel Starý Lískovec a určitě chceme v této spolupráci nadále setrvat a do příštích let tento dětský den udržet.